Já vás zdravím a dneska si ukážeme cviky na zlepšení mobility a propriocepce v oblasti kotníku. Začneme v předozadním směru, tedy pohybem do dorzální a plantární flexe. A první cvik bude pouhé přenášení váhy v kroku na jedné noze dopředu a zpátky. V pozici zůstaneme a přidáme zvedání nohy na špičku, tedy odlepování paty od země. V dalším cviku půjdeme do nákroku, začneme stojem s propnutou nohou opřenou o patu a postupně přenášíme váhu na celé chodidlo a kolenem se snažíme dostat co nejdál nad oblast palce. Cvik si potom můžeme trošičku stížit, a to zvednutím paty v momentě, kdy se dostaneme kolenem co nejdál nad oblast palce, pak už se snažíme jenom přizvednout patu a dostat se co nejvíce na špičku. Dalším cvikem jsou výpony ve stoji na obou nohách s oporou o zeď nebo o žebřiny. Konkrétně v téhle variantě jdeme zdvih na jednu dobu a návrat zpátky na 3 doby. Další variantou jsou rytmické výpony, kdy jdeme vlastně stejnou dobu nahoru i dolů. Další variantou těžší variantou je výpon na jedné noze. Opět můžeme jít excentricky na 3 doby, koncentricky na jednu dobu, anebo rytmicky. Postupně se dostaneme ke cvikům zaměřený na boční směr a tady začneme opět v kleku na jedné noze, kdy přinášíme střídavě váhu k malíčkové a palcové hraně. Další cvik začíná v pozici bočního výpadu, kdy se střídavě snažíme zatěžovat vnitřní a vnější hranu chodidla. No a posledním cvikem jsou takové překroky, kdy se snažíme střídavě zatěžovat opět vnitřní a vnější stranu chodidla.